Je po svátcích a tak nadešel čas odstrojit vánoční stromky. V minulém roce technické služby ve Zlíně svezly celkem 32,5 tuny dřevní hmoty. Svoz vánočních stromků zahájíme tento víkend, bude pokračovat přibližně měsíc, dokud se budou stromky objevovat. Nejlépe stromky nějak nechystat, to znamená nesvazovat, nedávat do sáčku, ale ponechat je bez ozdob, bez baněk, bez háčků, bez dárků. U stanoviště kontejneru na směsný komunální odpad nebo na tříděný odpad. Není vhodné stromky řezat, lámat, sekat a vkládat do jakýchkoliv kontejnerů. Rozhodně by se také vánoční jedle, smrky či borovice neměly povalovat v ulicích nebo na jiných veřejných plochách. Veškeré stromky budou odvezeny odděleně od jiného odpadu a dřevní hmota bude zpracována v kompostárně v areálu skládky Suchý důl. Nic nekončí ve skládce. Zvěří třeba do zoo je nemůžeme dát, protože obsahují háčky, které se nedají žádným způsobem odstranit. Takže pokud se používají pro zvěř stromky, tak jsou to ty, které se neprodaly a které jsou čisté. Náklady na svoz jehličnanů jsou pro rok 2023 odhadovány na 290 000 korun. Odvíjet se budou od celkové hmotnosti stromků.